první zápas a první výhra, musíte být spokojen, ne? No tak první zápas není nikdy jednoduchý a jsme rádi, že jsme ho takhle zvládli. A dnes musíte být spokojen, co se týče střelecké aktivity i co se týče využití přesilovek. No tak přesilovky jsme využili, i když jsme mohli i někdy sehrát líp. Myslím, že jako stříleli jsme hodně často, ale málo jsme trfali branku. A sami jsme byli asi hodně vylučovaní, že jo? No, pár vylučení tam bylo zbytečné. A jen málo kdy se podařilo táborským útočníkům dostat se přes naši obranu až k samotné koncovce. Zapracovali jste na trénincích, jako na těchto situacích? Určitě jsme na tom pracovali už od začátku těch přípravných zápasů, ale někdy to nemůže fungovat, takže už od prvního zápasu budete hrát úplně tak, jak by to mělo být. Ta druhá třetina nebyla zrovna ideální. Co jste řekl hráčům v kabině? No, tak druhá třetina byla trošku slabší než ta první, ale ve třetí třetině jsme to zase zvedli. Myslíte, že jste se vyvarovali nějakých chyb z přípravy, nebo myslíte, že nějaké chyby budete muset napravit do budoucna? Tak určitě ten zápas nebyl bez kazů a pořád je co zlepšovat. Hned v příštím zápase vás čeká Chomutov. Je to teprve druhé kolo a čeká vás takto těžký soupeř. Co tomu říkáte vy a tým? Nemyslíte, že byste potřebovali delší dobu na přípravu? No, takhle rozhodnul los a my to tak musíme vzít a v sobotu budeme hrát tak, aby jsme vyhráli. A s jakou taktikou půjdete do zápasu? Bude to spíše silový hokej, nebo si hráči budou muset potrápit hlavy s nějakou přemýšlivou taktikou? Já si myslím, že ne, tak já si myslím, že hra každého mužstva vychází odzadu a toho se budeme držet i my. Změníte nějak sestavu? No, tak máme na to dva dny ještě. Tak jo, díky moc, se daří.